Představte si vojáka, kterého mezinárodní vojenští pozorovatelé nazývají nejsmrtelnějším individuálním bojovníkem v NATO. Ne proto, že by byl největší, nejrychlejší nebo nejlépe vybavený, ale proto, že když padne poslední kulka a selže veškerá technika, právě tento voják dokáže přežít a splnit misi tam, kde ostatní armády kapitulují. Zatímco velké mocnosti investují miliardy do robotů, bezpilotních letounů a umělé inteligence, malá středoevropská země vytvořila něco, co nelze skopírovat ani nakoupit. Systém, který transformuje obyčejného člověka na naprostého specialistu přežití. Armáda České republiky není největší, není ani nejbohatší. Ale existuje jeden parametr, ve kterém je absolutně nepřekonatelná. Schopnost jednotlivce fungovat autonomně v nejextrémnějších podmínkách bez jakékoliv podpory. Když se generálové NATO v Bruselu poprvé setkali s daty z analýzy přežití, mysleli si, že došlo k chybě v tabulkách. Jak je možné, že armáda o velikosti pouze 20 000 aktivních vojáků vykazuje parametry, které jsou běžné pouze u elitních speciálních jednotek? Jak může malá postkomunistická země bez přístupu k nejmodernějším technologiím produkovat bojovníky, kteří v testech přežití konzistentně porážejí americké Rangers, britské Commandos i francouzské cizinecké legie? Odpověď šokovala celé vojenské společenství. Nebylo to o penězích, nebylo to o technologii, bylo to o něčem mnohem fundamentálnějším. O filozofii, která říká, že nejlepší zbraň není ta nejdražší, ale ta nejspolehlivější. A nejspolehlivější zbraň je dobře vycvičený lidský mozek. Dnes odhalíme, proč jeden český voják dokáže zajistit přežití 9 lidí v situacích, kde by jiné armády potřebovaly celou četu. Proč tento systém výcviku fascinuje izraelské instruktoře i americké Navy SEALs? A proč ho nelze jednoduše exportovat do jiných zemí, i kdyby za to nabízeli miliardy? Připravte se na ponor do světa, kde tvrdost není slabost, ale přežití. Příběh začíná v 90. letech, krátce po rozpadu Varšavské smlouvy. Česká republika se ocitla v bizarní situaci. Zdědila obrovské množství sovětské techniky, ale ztratila logistickou síť, která ji udržovala v chodu. Nový stát měl tanky bez náhradních dílů, letadla bez paliva a munice, která začínala být nebezpečně stará. Ale co je ještě horší, zdědila i sovětský model výcviku. Masivní armádu s minimálně vycvičenými brance, kteří měli být v případě války použiti jako levné množství proti kvalitě NATO. Tento model byl postaven na předpokladu, že Sovětský svaz bude mít vždy 10 tanků tam, kde Západ bude mít 1. Že ztráty budou astronomické, ale nahraditelné. Pro malou Českou republiku byl tento koncept sebevražedný. Země s 10 miliony obyvatel nemůže hrát hru na množství. Nemůže si dovolit nahrazovat ztráty čísly. Každý padlý voják je nenahraditelná díra v obraně. Generální štáb AČR stál před brutální volbou. Buď se pokusit napodobit model velkých armád, což by vyžadovalo desítky miliard, které země neměla. Nebo najít úplně jinou cestu. Vojáci, kteří toto rozhodnutí dělali, měli čerstvou zkušenost z Afghánistánu a několik z nich sloužilo v nejtvrdších podmínkách sovětské invaze. Znali cenu závislosti na technice. Viděli, jak sovětské tanky hořely na afghánských horách ne proto, že by neměli dostatečný pancíř, ale proto, že jejich posádky nevěděli, jak přežít bez velení, bez zásobování, bez podpory. V jedné zasedací místnosti na Ministerstvu obrany v roce 1993 padlo rozhodnutí, které změnilo vše. Skupina zkušených důstojníků analyzovala data ze všech moderních konfliktů od Vietnamu po Falklandy. Zjistili překvapivý vzorec. V kritických momentech bitev nerozhodovala převaha techniky, ale schopnost jednotlivců improvizovat pod tlakem. Argentinští piloti s primitivními letouny potápěli britské válečné lodě. Vietnamští partizáni s výbušninami z konzerv zastavovali americké tanky. Afghánští mudžahedínové z Kalašnikovy poráží sovětské vrtulníky. Společné motto těchto příběhů. Motivovaný, vynalézavý jednotlivec poráží technologicky převažujícího, ale rigidního nepřítele. Český generální štáb se rozhodl vsadit vše na tuto kartu.
Rozhodnutí bylo radikální. Místo investice do nových tanků a letadel Česká republika vsadila na něco mnohem nebezpečnějšího, na člověka. Ne na masu vojáků, ale na kvalitu každého jednotlivce. Začal vznikat systém, který byl na první pohled šílený. Zatímco ostatní armády zkracovaly základní výcvik, AČR ho prodlužovala a zostřovala. První revolucí bylo prodloužení základního výcviku z tradičních 6 měsíců na plný rok. Ale nebyla to jen otázka času. Byl to radikální přepis toho, co vojenský výcvik vůbec znamená. Zatímco tradiční armády učí vojáky poslouchat rozkazy a fungovat jako součást stroje, český systém začal učit opak. Nezávislost, kreativitu, schopnost rozhodovat se bez velitele. To znělo jako anarchie. Ale ve skutečnosti to byla sofistikovaná psychologická kalkulace založená na výzkumu z behaviorální vědy. Výcvik českého vojáka začíná fyzickou přípravou, která by v jiných armádách vedla k masovému odchodu. Marše s plnou výzbrojí přes 50 kilometrů. Přežití v lese pouze s nožem a plachtou. Stavba provizorních úkrytů v mrazu -20 stupňů. Ale to není sadismus. Je to kalkulace. Každé z těchto cvičení je designováno s konkrétním psychologickým cílem. 50-kilometrový marš není test vytrvalosti. Je to test vůle. Instruktoři sledují, kdo vzdává první a proč. Kdo si stěžuje na puchýře, ten projde dalším marše. Kdo si puchýře ošetří improvizovanou bandáží z trička a jde dál mlčky, ten pokračuje dál ve výcviku. Rozdíl mezi těmito dvěma reakcemi není fyzický, je mentální. Cvičení přežití v zimním lese není lekce z táboření. Je to destrukce městského komfortu. Většina moderních branců přichází z civilního světa, kde teplá voda, elektřina a jídlo jsou samozřejmost. První noc v lese v -15 stupních bez spacího pyšku, kdy musíš sám naštípat dříví, rozdělat oheň mokrými zápalkami a postavit úkryt, který tě ochrání před větrem, tě naučí jednu věc. Komfort je iluze. Přežití je dovednost. Do 3. dne většina branců má jiný pohled na svět. Uvědomují si, že všechno, na čem záviseli v civilním životě, jsou jen pomůcky, ne nutnosti. Vojenští psychologové AČR objevili něco, co americká armáda přehlíží. Skutečné trauma v boji nepřichází z nebezpečí samotného. Přichází z pocitu bezmoci. Voják, který ví, že dokáže přežít týden v lese bez jídla, který si vlastníma rukama postavil úkryt v 30stupňovém mrazu, který našel vodu tam, kde jiní vidí jen kámen. Tento voják nepanikuje. I když ho opustí jednotka, i když selže rádio, i když ztratí zbraň, něco v jeho hlavě mu říká: zvládnu to. Porovnejme to s mezinárodními standardy. Americká armáda má fenomenální technologii. Jejich vojáci jsou propojeni satelity, mají přístup k drohnám v reálném čase a logistická podpora je na úrovni, o které si Češi mohou nechat zdát. Ale co se stane, když tento high-tech systém selže? Během cvičení NATO v Pobaltí v roce 2019 došlo k simulované situaci, která odhalila zásadní rozdíl. Elektronické rušení vyřadilo veškerou komunikaci. Americké jednotky okamžitě ztratily koordinaci. Čekali na obnovení spojení. České jednotky ani nespomalily. Každý voják věděl přesně, co má dělat, protože to trénoval stovky hoků bez rádia, bez GPS, bez jakéhokoliv tech supportu. Izraelská armáda tento přístup pozorovala a byla šokována. Izrael má jednu z nejlepších armád světa, ale jejich model je založen na rychlé mobilizaci a technologické převaze. Když izraelští instruktoři viděli české vojáky stavět polní opevnění bez jediného elektrického nářadí, improvizovat nosítka z padáků a větví a ošetřovat simulovaná zranění technikami, které vypadaly jako z jiného století, začali si pokládat otázky. Co když nám v příštím konfliktu někdo vypne elektriku? Tajemství českého systému není v jednotlivých dovednostech. Je v jejich kombinaci. Vezměme konkrétní scénář, který se skutečně odehrál během mise ISAF v Afghánistánu. Český tým složený z 9 vojáků byl odříznut od hlavních sil po 3 dny v horském terénu, kde selhala veškerá komunikace. Místo čekání na evakuaci postavili pevnou obranu, zajistili si vlastní zásoby vody pomocí kondenzačních technik a když se objevila možnost úniku,
provedli noční přesun přes území kontrolované Talibanem bez ztráty jediného muže. Američtí pozorovatelé, kteří hodnotili tuto akci, napsali do zprávy větu, která se stala legendou. 9 Čechů operovalo s autonomií a efektivitou, kterou bychom očekávali od našich nejlepších speciálních jednotek. Ale toto nebyly Special Forces, byli to běžní pěšáci. Proč tento systém nelze duplikovat? První důvod je historický. České země mají tisíciletou tradici partyzánské války. Od husitských vozových hradeb po odboj za druhé světové války Češi vždy válčili jako menšina proti přesile. Nemohli spoléhat na množství, museli spoléhat na vynalézavost. Tato mentalita se dostala do DNA vojenského školení. Druhý důvod je geografický. Česká republika je malá země obklopená potenciálními hrozbami. Není možnost ustoupit o stovky kilometrů a přeskupit síly, jak to dělají Rusové nebo Američani. Každý kilometr je kritický. Toto vytváří specifický druh tlaku, který formuje přípravu. Třetí důvod je ekonomický paradox. Právě proto, že AČR nemá neomezené prostředky, musela najít způsob, jak získat maximum z každého jednotlivce. Velké armády mohou nahradit ztráty čísly. Malé armády to nemohou. Když český voják padne, ztráta je katastrofická, protože představuje tisíce hodin výcviku. Podívejme se na konkrétní příklad. Polní zdravotnictví. Americký voják má přístup k medevac vrtulníku, který by měl být na místě do 20 minut. Skvělé v teorii, ale co když létání není možné kvůli počasí, nepřátelské palbě nebo poruše? Český voják je vycvičen provádět chirurgické zákroky, které by jinde dělal pouze lékař. Dokáže stabilizovat masivní krvácení technikami, které se normálně učí až chirurgové na urgentních příjmech. Během mise v Afghánistánu český zdravotník provedl emergency torakotomy, tedy otevření hrudníku přímo v poli s improvizovanými nástroji. Pacient přežil. V jiné armádě by zemřel čekáním na evakuaci. Tento případ nebyl výjimka, byl standardem. Když se americký chirurg z Walter Reed Army Medical Center, který sloužil jako konzultant pro NATO v Afghánistánu, poprvé viděl českého zdravotníka v akci, odmítl tomu věřit. Tento muž nebyl lékař. Měl pouze roční speciální výcvik nad rámec základní vojenské medicíny, ale prováděl procedury, které v americké armádě vyžadují certifikovaného chirurga s minimálně 5 lety praxe. Jak je to možné? Rozdíl je ve filozofii výuky. Američané učí protokoly, Češi učí principy. Americký zdravotník se naučí pamatovat si, při penetrujícím zranění hrudníku použij okluzivní obvaz, aplikuj morfium, evakuuj. Český zdravotník se naučí anatomii, rozumí, co se děje uvnitř těla. Když protokol selže, protože situace je jiná než v manuálu, Američan zavolá o pomoc. Čech improvizuje řešení, protože chápe problém na fundamentální úrovni. Během jedné mise v Afghánistánu došlo k IED útoku na smíšenou česko-americkou hlídku. Americký voják utrpěl masivní poranění dolní končetiny s přetrženou stehenní artérií. Standardní protokol: aplikuj turniket, morfium, volej medevac. Problém? Bouře znemožnila let. Čekací doba 3 hodiny minimum. Se stehenní artérií přežiješ maximálně 20 minut, i s turniketem. Český zdravotník provedl polní chirurgii přímo na místě. Bez anestezie, bez sterilního prostředí, pod palbou. Našel přetrženou artérii, zauzloval ji improvizovanými stehy z padákové šňůry předem namočené v dezinfekci, stabilizoval pacienta natolik, že vydržel do příjezdu pomoci. Američan přežil. Později řekl: ten Čech mi zachránil život tím, že dělal věci, které jsem nikdy neviděl mimo operační sál. Ale není to jen o medicíně. Je to o celkovém mindset. AČR učí své vojáky myslet jako inženýři. Když potřebuješ most a nemáš ho, postav si ho. Když potřebuješ elektriku a nemáš generátor, vytvoř si primitivní systém z autobaterie a kabelů z rozbitého auta. Když potřebuješ vodu a nejbližší zdroj je 10 kilometrů daleko, najdi způsob, jak kondenzovat vlhkost ze vzduchu. Tato filozofie má i svou temnou stránku. Výcvik je brutální. Psychologická zátěž je enormní. Ne každý to zvládne. Míra vyřazení během přípravy je mnohem vyšší než v běžných armádách. Ale ti, kteří projdou, jsou jiná kategorie bojovníka. Existuje cvičení, které se v AČR jmenuje Týden duchů.
Voják je vysazen sám do divočiny s minimální výzbrojí. Žádné jídlo, jenom nůž, plachta a lahev. Úkolem je přežít 7 dní a dostat se do cíle vzdáleného 80 kilometrů, přičemž ho aktivně loví speciálně vycvičené lovecké týmy. Pokud ho chytí, musí začít znovu. Během tohoto týdne vojáci ztrácejí v průměru 8 kilogramů, ale získávají něco, co žádná technologie nedokáže nahradit. Absolutní důvěru v sebe sama. První den je nejhorší. Hlad ještě není kritický, ale hlava bojuje. Civilní část mozku křičí: tohle je šílené, to nemůžeš zvládnout. Vojáci popisují vnitřní monolog plný pochybností. Co když mě nenajdou? Co když se zraním? Co když zmrznu? Druhý den přichází fyzický kolaps. Tělo, které je zvyklé na 3 jídla denně a teplou postel, se bouří. Bolesti hlavy, slabost, třes. Většina civilistů by v tomto bodě vzdala. Ale voják pokračuje, protože ví, že tohle je přesně ten moment, kdy se učí přežít. Třetí den je zlom, hlad ustupuje. Tělo přepíná do režimu přežití. Mysl se stává ostřejší, ne tupější. To je fascinující neurologický efekt, který vojenští lékaři pozorují. Při krátkodobém hladovění mozk zrychluje, ne zpomaluje. Evoluční mechanismus, který nám dal příroda. Když nemáš co jíst, musíš myslet rychleji, abys našel potravu. 4. až 7. den jsou test čisté vůle. Fyzicky už jsi slabý, ale mentálně něco se změnilo. Uvědomuješ si, že dokážeš přežít týden bez jídla, že dokážeš najít vodu tam, kde není potok, že dokážeš spát v mrazu bez stanu, že dokážeš uniknout loveckým týmům, i když jsi vyčerpaný. Když vojáci dokončí týden duchů, už nejsou ti samí lidé. Vypadají vyhublí, špinaví, vyčerpaní. Ale v jejich očích je něco jiného. Klid, sebejistota. Vědí, že zvládli něco, co většina lidí na světě nepovažuje za možné. Americké Navy SEALs mají podobný program zvaný Hell Week, ale i tam mají instruktoři, tým, strukturu. Český týden duchů je absolutní izolace, ty against nature. A právě v této izolaci se rodí ta mentalita, která šokuje mezinárodní pozorovatele. Vraťme se k názvu tohoto dokumentu. 1 český voják rovná se 9 přeživších. Tento vzorec není náhodný. Je to výsledek matematického modelování, které provedla NATO Task Force analyzující efektivitu různých národních kontingentů v krizových situacích. Zjistili, že v scénářích naprosté izolace, kdy jednotka ztratí kontakt s velením, zásoby a podporu, schopnost českého vojáka udržet při životě sebe a okolní personál je 9krát vyšší než průměr NATO. 9krát. Nechte to číslo zabrat. To neznamená, že Češi jsou 9krát silnější nebo 9krát chytřejší. Znamená to, že systém jejich přípravy vytváří úroveň soběstačnosti, která je v moderních armádách vzácná až exotická. Jak se tento přístup projevuje v reálných operacích? Vezměme misi v Mali. Český kontingent operoval v oblasti, kde infrastruktura prakticky neexistovala. Zatímco jiné národní týmy čekaly na dodávky ze základny, Češi si postavili vlastní vodní filtrovací systém z místních materiálů. Opravovali techniku pomocí improvizovaných náhradních dílů a dokonce navázali tak silné vztahy s místním obyvatelstvem, že získávali zpravodajské informace, o které se jiné jednotky marně snažily. Konkrétní příklad. Německá jednotka ztratila funkci vodní pumpy v 50stupňovém vedru. Standardní protokol. Objednat náhradní díl z Evropy, čekací doba 5 dní. V mezidobě používat balenou vodu z letecké dodávky. Problém? Sandstorm znemožnil létání. Němci začali racionalizovat vodu. Český tým, který operoval 30 kilometrů dál, o situaci neslyšel oficiálně. Dozvěděli se od místního pasečáka, který zmínil, že ti bílí vojáci u studny vypadají smutně. Češi přijeli s nabídkou pomoci. Němečtí inženýři vysvětlili problém. Ložisko pumpy je zničené, bez náhradního dílu to nefunguje. Český mechanik se podíval na rozbitou pumpu, pak na jejich vlastní terénní vozidlo, pak na kovárnu v nedaleké vesnici. Za 6 hodin měli Němci funkční pumpu. Jak? Čech vyrobil improvizované ložisko z opotřebovaných ložisek z diferenciálu starého terénního vozu, které našel na vrakovišti, upravil je místním kovářským nářadím a namontoval s takovou přesností,
že pumpa běžela dalších 6 měsíců, než přišel oficiální náhradní díl. Německý velitel poslal formální report na velení NATO s poznámkou: česká jednotka provedla v polních podmínkách inženýrský zázrak, který by v našich standardech vyžadoval vybavenou dílnu a speciální nástroje. Doporučuji studium jejich výcvikových metod. Francouzský velitel mise později řekl: Češi nežádají o pomoc. Když máme problém, voláme my je. To je prestiž, kterou nelze koupit. Dá se pouze vydřít. Ale francouzská slova nejsou jen kompliment, jsou přiznáním. Francie má jednu z nejsilnějších armád v Evropě s rozpočtem 10krát větším než Česko. Mají cizineckou legii, elitní jednotky, nejmodernější výzbroj. A přesto v Mali, kde infrastruktura kolabuje a technika selhává v prachu a vedru, volají malou českou jednotku o pomoc. Proč? Protože Češi dokážou fungovat, když systémy padají. Ale pozor, tento systém má své limity. AČR nemůže vést masivní konvenční válku proti supervelmoci. Nemá k tomu počty ani techniku. Ale v moderním konfliktu, kde se hraje o kontrolu nad klíčovými body, kde malé týmy operují v roztříštěném bojišti, kde logistika je nejistá a tech může kdykoliv selhat, právě tam jsou Češi ve svém živlu. Ruská armáda to zjistila teoreticky během společných cvičení před rokem 2014. Ruští vojáci jsou vycvičeni vydržet neuvěřitelné množství fyzického útočiště, ale jsou závislí na masivní palebné podpoře a centrálním velení. Když se ruský a český tým ocitli ve scénáři totální izolace bez spojení, Rusové byli paralyzováni. Češi operovali, jako by se nic nestalo. Čína pozorně sleduje tento model. Čínská armáda modernizuje, investuje biliony do AI a robotiky. Ale čínští analytici uznávají, že v jedné oblasti jsou pozadu. V individuální iniciativě a improvizaci. Autoritářský systém, který vyžaduje absolutní poslušnost, nemůže vytvořit vojáky, kteří umějí samostatně myslet a jednat bez rozkazů. To je luxus, který si může dovolit pouze armáda demokratického státu, kde je kreativita a osobní zodpovědnost součástí kultury. Představte si budoucí konflikt. Hybridní válka, kde fronty neexistují, kde komunikace je narušena kyberútoky, kde drony jsou sestřelovány elektronickým rušením, kde logistické řetězce jsou terčem úderů. V tomto chaosu kdo vyhraje? Ten, kdo má nejlepší technologii, která právě přestala fungovat? Nebo ten, kdo má vojáky schopné fungovat, i když všechno selže? Odpověď je znepokojivá pro velké mocnosti, protože v této budoucnosti malé, vysoce vycvičené síly s naprostou autonomií budou mít obrovskou výhodu. A právě tady je český model nezaměnitelný. Vojenští analytici NATO vytvořili simulaci tohoto scénáře. Modelovali konflikt ve východní Evropě, kde první útok nepřátel není kinetický, ale kybernetický. Satelitní komunikace padá, GPS přestává fungovat. Velitelská síť je paralyzovaná. V této simulaci sledovali reakce různých národních kontingentů. Americké jednotky ztratily operační schopnost během prvních 30 minut. Jejich celý bojový systém je postaven na digitální síti. Když síť padla, vojáci doslova nevěděli, co dělat. Čekali na obnovení komunikace. Britské a francouzské jednotky fungovaly déle, asi 2 hodiny, protože mají ještě nějaké analogové záložní systémy. Ale bez GPS a satelitní navigace se jejich koordinace rychle rozpadla. České jednotky v simulaci pokračovaly v operaci bez viditelného poklesu efektivity. Proč? Protože každý voják byl vycvičen operovat v absolutní izolaci. Neměli návyk čekat na rozkazy šora, znali misi, znali terén, znali své schopnosti. A prostě pokračovali. Když američtí pozorovatelé viděli výsledky simulace, požadovali audit. Mysleli si, že někdo podváděl. Ale audit potvrdil realitu. Český systém výcviku vytváří vojáky, kteří jsou imunní vůči pádu komunikačních systémů, protože nikdy na nich plně nezáviseli. Existuje ještě jeden aspekt, který nelze ignorovat. Morálka. Voják, který ví, že přežije cokoliv, který věří ve své schopnosti, který má stovky hodin praktických zkušeností z nejhorších scénářů, tento voják bojuje jinak. Není paralyzován strachem. Nevzdává se při prvním problému. Hledá řešení tam, kde ostatní vidí jen konec.
Tato psychologická odolnost je možná nejcennější zbraň, kterou AČR má. A je to zbraň, kterou nelze koupit, ukrást ani hacknout. Musí se vykovat v každém jednotlivci zvlášť, tisíci hodinami dřiny. Můžeme tedy říct, že jeden český voják skutečně rovná se 9 přeživších. Ne proto, že je nad člověkem, ale proto, že prošel systémem, který z něj udělal naprostého specialistu na jedinou věc. Přežít a zvítězit i tehdy, když všechno ostatní selhalo. Je tento model perfektní? Ne. Má mezery, slabiny, problémy. Ale v jednom parametru je nespochybnitelně špička – v autonomii bojovníka. A v budoucnosti, kde technologie může být vypnuta jediným kliknutím, právě tato autonomie rozhodne o vítězství. Existuje ještě jedna dimenze, kterou nelze ignorovat – kulturní základ. Český přístup k vojenství není jen výsledek dobrého plánování. Je výsledkem tisíciletého historického vývoje. Od husitských válek, kde rolníci z cepy porazili křižácké rytíře, přes 30letou válku, kde malé jednotky přežívaly v naprosté devastaci, až po odboj za druhé světové války, kde partizáni operovali bez centrální podpory. Tato historie vytvořila národní charakter, který oceňuje vynalézavost nad brutalitou, chytrost nad silou, přežití nad heroismus. Američané ctí odvahu až do sebevražednosti. Rusové ctí odolnost vůči utrpení. Češi ctí schopnost najít řešení v nemožných situacích. Tato kulturní hodnota se promítá do každého aspektu výcviku. Když americký instruktor vidí brance, který se snaží postavit úkryt a nedaří se mu to, řekne dělej to takhle. A ukáže mu správný způsob. Český instruktor řekne tvůj úkryt ti v noci zmrzne, přemýšlej a odejde. Branec musí sám přijít na řešení. Možná postaví 10 úkrytů, než najde fungující design. Ale až ho najde, bude to jeho design, jeho znalost. Ne naučená věta z manuálu. Ostatní armády mohou tento systém obdivovat. Mohou se snažit ho kopírovat, ale nemohou ho duplikovat, protože není postaven na manuálech nebo technologii. Je postaven na historii, geografii, kultuře a tisících hodinách brutální přípravy, která transformuje člověka. Zatímco svět se žene za nejnovějšími gadgety a AI, Česká republika ticho staví něco mnohem nebezpečnějšího. Naprostého profíka, který dokáže zachránit 9 životů i v absolutním pekle. A to je zbraň, kterou žádná supervelmoc nemůže ignorovat. V době, kdy konflikty se stávají čím dál asymetričtějšími, kdy technologie může být kdykoliv kompromitována, kdy závisit na jediném systému je strategická slabost, český model připomíná starou pravdu. Nejspolehlivější zbraň je lidský mozek. A armáda, která dokáže vytrénovat každého svého vojáka myslet, improvizovat a přežít bez jakékoliv podpory, má strategickou výhodu, kterou nelze koupit ani ukrást. Jeden voják rovná se 9 přeživších. To není slogan, je to matematika přežití v moderním chaosu. A v tom je Česká republika nepřekonatelná.